Krásné pondělí, dámy a pánové. Hromy, blesky lítají nejen ve Svitavách, ale my jsme ještě ulovili junglera vítězného týmu posledního zápasu Cybergaming, Lilajna. Martine, vítej ve vysílání a můžeš nám zhodnotit ze své pozice ten zápas. Přece jenom hned v úvodu to pro vás nevypadalo příliš dobře. Ano, ano, zdravím Svitavy a všetkých fanoušiků. Takže konečně máme ten 2-0 vík, na který jsme čekali od posledného. S výkonom som celkom spokojný, aj keď tento týždeň som mohol hrať doma a musel som hrať u priateľky, kde ping nebol ku mne najviac priaznivý, takže som bol trošku indisponovaný, takže moje osobné výkony trošku poklesávali, ale naštěstí tým ma potiahol, takže všetko je v poriadku. No jen jestli to bol ping, jestli to nebola přítelkyně s tou indispozicí. Každopádne, hele, je to 2-0, takže možná bys měl u přítelkyně hrát častěji, nevím jak ona to vnímá, fandí ti, anebo je to takový, neseď pořád jasné u toho počítače a věnuj se mi? Ne, vždycky mi fangí, vždycky píše na stream a podporuje, takže... Pecka. Takže ocením za to tam. Taky zdravíme samozřejmě a teď se pojďme věnovat teda tady tomuhle utkání. Řekni, jak jste to napikovali, ta kompozice, jak vám vyšla a hlavně, jaký jste měli pocit, když jakoby celkem hráči týmu Rams vás tlačili a ten early game až do midu se jim celkem povedl? Pikovali sme tak ako vždy, že nemáme nič dopredu pripravené, pikujeme to tak väčšinou pocitovo. Tak sme si tak pomaličky draftili a na konci sme trošku boli tilted, lebo mali to Mordekaisera, proti ktorému neradi hráme. No a ten prvý first blood to som trošku naintil a hneď sme prehrávali. Ale atmosféra na TS-ku bola stále ako vždy, že sme to brali, že proste vyhráme, lebo sme vieme, že sme jednoducho. Vieme jednoducho, že sme lepší hráči a setupujeme Vondra na úspech. Proste hráme dosť veľa resources do topside a vieme, že proste Vondro je lepší ako tí enemy hráči v late game a jednoducho, keď dostane resources, dostane sa na itemy, na ktoré potrebuje, tak je unleashed a zabíja všetko, čo vidí. No, vyšlo to skvěle. Ty celkem zahrál jsi dobře i v tom prvním utkání, tak jenom ještě něco k tomu. Nepříjemnej troll. Čo jsem hrál v tom prvom? Trundla? No, myslím si, že jo, no. Jo. Tak Trundle je taký comfort pick pre nás, hráme to radi a keď som videl tu Sejuani, tak som išiel hneď pre to Trundla. Mám rád ten matchup a myslím, že to bola tiež celkom v pohode hra. On bol triple na záver, si to celkem vychutnal, ne? Jo. Jednoducho sme vedeli, že proste sme lepší ako enemy hráči, tak nejak sme ani neriešili, že prehrávame tu early game, sme vedeli, že outscalujeme a sme lepší. Vy ste si teď teda udiali ten dôležitý krok pro to třetí místo, což asi by pro vás mělo být maximum, než bych vás jako nějak škatulkoval pod sampy, ale tak se to docela rýsuje, tak já nevím třeba jestli... No, nebo jaký je na to váš názor? Není to maximum, ako úprimne mierime na to druhé miesto, čo si myslím, že je stále reálne. Ak sa nám podarí vyhrať proti Sampy. A sledoval si teda dneska ich výkon? Ako tak som pozrel, no. A hrali dosť dobre. Zlepšujú sa oproti predošlým týždňom, ale myslím stále, že aj tú hru, čo sme prehrali proti ním, sme si viac menej my naintili sami, takže myslím, že stále je to reálne, že môžeme postúpiť aj z druhého miesta a nechceme sa spokojiť s tretím miestom. Chceme si ísť pre to druhé, my musíme zbytočne stresovať s nejakou BO5-kou. Jo, to samozrejme tomu rozumiem, uvidíme, jak sa to rozklíčuje a práve určite možná dobře víš, co vás čeká. Ja jenom, abych to tady i divákům řekl, tak vás vlastne ten další hrací týden čeká Esuba a Vikingy Creek, takže tam by to měl být povinný win nad Vikingy Creek, no a Esuba, tady se může potvrdit. Jak ty říkáš, že míříte nahoru. No a potom v tom posledním je to Sampy a... Co je to poslední? A Flying, jo. Takže vlastně no. Vy víceméně by se měli mít v každém víku povinnou jednu výhru a pak je tam něco navíc, takže jaká teď jakoby bude ta příprava? Nepřemýšlíš, že budeš hrát zase od přítelkyně, abys třeba vyzval... Ne, tento týče budem hrát určitě doma. Jo. Lebo tam sami... Nie, že lepšie, ale som jednoducho zvyknutý na svoj setup, takže Esoba je dôležitý zápas, takže to chceme určite brať seriózne. Ale myslím, že viac menej najdôležitejší bude ten posledný vík, kde budeme hrať. Lebo jednoducho, aj keď porazíme Esobu, tak to nemá moc veľký vplyv na tú tabuľku. Ako jedine pre nás to bude win, že sa môžeme dostať na tých Sampy. Ale myslím, že Esoba by mal hrať zo Sampy ešte raz, nie? Myslíš, že se nějak projeví patch 10.4, na který vlastně půjdeme a budeme s ním dohrávat základní část v té jungli, budeš to nějak určitě, cítit? Určitě ano.
Sú tam určite buffnuté nejaké nové postavy, takže mám pripravené možno nejaké nové spicy picky. Niečo viac spicy ako Ivan do ďalších patchov. Takže. Dobře, super, tak doufujeme, že sa tvoje výkony budú zlepšovať ako fotka, ktorú s nám dodal. Martine, ešte jednou ti gratuluju, zdravíme z bouřlivých Svitav, tak vám všem, co ste ešte na streamu nebo koukáte ze záznamu, doufám, že se nic neděje, že ste v pořádku, prej v dosť veľkej časti republiky nebo minimálne tady kolem města gamingu nejde proud, takže buďte v bezpečí a Martine, ty ještě, jestli chceš někoho pozdravit, Twitchet, fanoušky nebo spoluhráče, tak máš možnost. Zdravím fanoušikov, zdravím moju frajerku, shoutout CG organizácii, shoutout mojemu týmu a kupujte VIP lupeny. Ej, super, díky moc. Martine, dobrou noc, ať se daří. Tohle byl teda sladký závěr našeho dnešního pátého vysílacího dne, dámy a pánové. Jsem velice rád, když se takhle vždycky rozhovor podaří. Takže teď už opravdu dobrou noc. Mějte se krásně a vidíme se příští neděli.